Jméno je Skittle a já vás vítám u dnešního videa. Dneska je to takový speciální video, protože ho zase vydávám po dlouhé době. To za prvý. Za druhý to video už má lepší grafiku a za třetí mě vidíte. A za čtvrté je tady vlastně taková hra o vytváření her. Vlastně něco jako je takové programování a dneska bych vám chtěl ukázat, jak si naprogramovat takovou jednoduchou hru. Ukážu vám, jak funguje. Prostě tu věžičku a každých 5 sekund je ho tady toho modula. Pravým tlačítkem a pravým tlačítkem té rakety. Když to vlastně zničíte, tak vyhrajeme, ale když to nastihneme do 1 minuty nebo zabijí, tak vlastně prohrajeme. Takže tohle je ono. Já si to teda uložím. Nebo dáme discard. Dáme new war. A vlastně ukážeme si, jak s tím začít. Takže první, co musíme udělat, je, že se tady prodloužíme terén, to vybereme tady tohle. A takhle to klikneme. Ne, tenhle momentálně nechci. Tady si můžete takhle i vybrat terén, co chcete. A vlastně nějak si to prodloužíme, aby to nějak vypadalo. Ze začátku to může být klidně takovýhle, to je úplně jedno. Teďka si vlastně vezmeme nějakou, jakoukoliv, najdeme. Třeba vezmeme tohle, to je takový zajímavý. A vlastně tímhle to vybereme, klikneme na tom a teďka vlastně, když budeme klikat, tak se nám tenhle povrch změní. Toto? To mám v angličtině, ale samozřejmě v nastavení si to potom můžete dát i klidně do češtiny. Tak, máme vlastně takovouhle hezkou plochu. Tímhle vlastně můžeme takhle hýbat. To je vlastně ono. Teďka si vezmeme to up, down, create, hills or valleys a klikneme tady na to a dáme tenhle magic brush. A vlastně když teďka se ukážeme tady na tu plochu z té trávy, by se dalo říct, a levým budeme držet, tak prostě takhle si budeme zvětšovat ten terén. Dobrá. Teďka si přidáme nějaký objekt, se kterým chceme hrát. Já osobně asi budu hrát tady s tím touchpadem, v češtině je to klikat a naprogramujeme si when keyboard last do move. Prostě se budeme takhle z toho pohybovat. Teďka myš nalevo bude vystřelit tady tyhle kuličky, barevný, random, prostě jakoukoliv barvu. Samozřejmě můžete si tam vybrat i jakýkoliv jiný. Teď takhle right, dáme shoot, ale dáme missile. To je vlastně už taková prostě taková věcička. Teďka vlastně už máme naprogramovanou tu kliku a když dáme tady play, tak vidíte, už s tím můžeme hýbat, ale furt se nám to nějak tak potáčí. To znamená, my si takhle to vybereme pohled té kamery, jak bychom to chtěli mít. To dám třeba nějak takhle. Tak. A vezmeme tady tohle z toho world settings a dáme kamera pevná pozice. Tady to. Tak. Teďka přidáme vlastně tady zámek a uděláme, ne, ještě musíme vlastně přidat kodu. Jo, ještě u něj si můžete takhle s šipkama měnit barvy, takže si ho dáme třeba takový. To je úplně jedno. Teďka vlastně naprogramujeme kodu. Teď dáme jenom vlastně move, blow rychleji, takže on se vlastně bude povědomovat. A when see, tady dáme naši kliku, do choose missile. Tak, jo, to prostě vystřelí po mně. A teďka vezmeme ho ještě a změníme mu nastavení.
No, no. Teď jsem mu ukazoval životy, ale hlavně dáme klonovatel. To znamená, že když teďka naprogramujeme tady timer, dáme třeba 3 sekundy, do action, create a tady dáme vlastně vytvořitelné a to je tady ten kodu 1. A teďka, no, to je takový těžký teďka. To myslím, že one health, glow, 1 point, do game, win. A vlastně koukneme se, jestli to nějak tak funguje. OK, trošičku tomu zvětšíme život. To se zase udělá tady v Change Settings. Dáme Show Hit Points, abychom viděli, kolik má život. Dáme mu třeba tolik. Teď vlastně se koukneme. Mělo by nám to vytvářet. Ne, já už asi vím, v čem je ten problém. Trošičku to posunu. Jo, tady ho máme. Tady už je máme. Máme už sice z druhé strany. A ještě nás můžou zabít. To znamená, že my teďka vlastně ještě tím kozlaným štětcem uděláme tohle. A nastavíme si naše životy na takhle, třeba 600. Teď se vlastně koukneme, jestli to opravdu funguje. Takže spawnuje to a vlastně teďka jsme to zničili a vyhráli jsme. Ale ještě musíme udělat tady program, že když časováč, tady si prostě nastavíte vteřiny, ale já vám teďka ukážu třeba 10 vteřin, abyste to viděli. Do game end, jakoby hra skončí. Já teďka nebudu střílet, nebudu nic dělat, 10 vteřin. A vidíte, po 10 vteřinách prohrajete. Takže my si to nastavíme vlastně na jakýkoliv časovač chceme, dáme třeba 30 sekund, tohle je vlastně ono. Je to hodně jednoduchý a vlastně já si myslím, že je to jedna prostě z takových nejjednodušších her. Možná nejtěžší vám tady bude připadat tohle, ale když si to dáte do češtiny, tak to za chvilku pochopíte. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, dejte like, pokud chcete pokračování, dejte like a pokud chcete ještě další pokračování, dejte taky like. Děkuju. Čau.